pokud já se potřebuju nebo chci, dám si nějaký cíl, limit, že za půl roku do roka chci zaběhnout maraton za určitý čas, tak samozřejmě podle mého je důležitý součástí té přípravy právě i ta mentální příprava, to znamená nejen ta fyzická. Já musím umět pracovat takzvaně s myšlenkama nechtěnýma, to znamená ty myšlenky nechtěný, které mě provázejí, ať jsou to myšlenky strachu, ať je to myšlenka sníženého sebevědomí. To je to, co nás vlastně extrémně ovlivňuje před tím výkonem nebo i před tím tréninkem. Vy jste tu ty myšlenky některý, ono i myšlenka lenosti. Tak jestliže chcete běhat, ale máte myšlenku, tak se na to vykašlete. To znamená, vás porazila ta myšlenka nechtěná. A já jsem přesvědčený, že umět pracovat s myšlenkama nechtěnýma je něco, co vlastně je takovou doménou toho mentálního coachingu, nebo mělo by mít, umět je zpracovat. My nevaříme polívku, to znamená návody, no tohle nejsou na lidskou duši, každý máme ji trošku jinou, ale samozřejmě inspirativní věci nemůžu jmenovat, to by bylo neprofesionální, ale jsou sportovci, třeba určitý hráči Senfenhal, který mají svůj rituál vnitřního dialogu, to znamená, oni si povídají sami se sebou, respektive to já, který chce hrát co nejlíp trénovat, a pak mají v sobě, já tomu říkám dvojče, který jim do toho jaksi háže vidle určitý překážky. Ježiš, minule si prohrál, co když pustíš tohohle góla, ten rozhodčí ti nesedí a tak dále. Pokud ten člověk a jeho vědomí vstoupí a začne se těmahle myšlenkama zaobírat, tak samozřejmě vznikají strachy, obavy a on se propadá do tekutých písků, jak já říkám. Pokud ale vy umíte tyto myšlenky odrazit, tyto nechtěné, umíte je transformovat, umíte je nebo vyblokovat, tak potom samozřejmě vy vcházíte do té šatny, do té kabiny a na ten let úplně jinak nastavený. Takže ty rituály, které slouží k tomu, abyste si vypořádal s myšlenkou nechtěnou, ty jsou různorodý, mám 15 technik a z těch si vždycky ten klient vybere většinou 4 až 5 a z toho si sestaví on ten svůj rituál. To znamená, začíná to nějakým vnitřním dialogem, který trvá třeba 20 sekund, potom jsou tam 3-4 určitý dechové věci, to trvá 10-15 vteřin, potom přichází změna postavení těla, hlavy a potom samozřejmě vizualizace, co mě čeká. A najednou zjistíte, že během 2 minut vchází do té šatny nebo na to kolbiště úplně jinak nastavený člověk, než kdyby naskočil na ty myšlenky nechtěný a začal se s nima zaobírat, čím se potápí. A my se chováme podle toho, jaký ty myšlenky máme. Když máme myšlenky strachu, tak naše tělo okamžitě reaguje. Zvýší se nám tepová frekvence, adrenalíny, kortizoly, začneme se třeba až klepat a díky tomu ten hráč překopne bránu při pokutovém kopu. Když tohle to umí zpracovat, tak se chová sebejistě, věří si a je tu větší procento toho, že to dobře dopadne. Respektive, že podá takový výkon, který ho je schopen. Určitě to neznamená, že vždycky pokaždý vyhraje.